minimum. A takhle, vážení přátelé, vypadlo z filmu, který znáte jako Slunce, seno, jahody, 10 minut, než Bedřich Švec. No, Sodoma, Gomorra. Co se nelíbilo, byla Jiřina Jirásková, která byla obsazená do role paní učitelky Hubičkové, protože paní Jirásková tenkrát měla zákazy různé. Nicméně jsme použili lest. Poprosil jsem Laďku Kozderkovou, kterou jsem jako obsadil do role. Laďka onemocněla jako. Já jsem zavolal soudu řediteli, že nemám žádnou herečku, protože byly divadelní prázdniny. A pak jsem říkal, tady asi 7 km od Hoštic je paní Jirásková na chalupě, tak by to klidně mohla zahrát a má času hromadu. Říkal, no, tak ona tam toho moc nemá, tak ať to teda hraje. No taky to neměla lehký. Tam je třeba ve scénáři bylo napsáno, že běží vítat delegaci a křičí na děti. Děti s úsměvem, se šťastným úsměvem, to nesměla paní Jirásková volat se šťastným úsměvem, zavolala to takto. Veselé! Veselé vás, zařaďte! Nechá soudruž! Nevodnou vám a utíkáme! Veselé! Kdo přímo schvalovatele dráždil, to byla postava předsedy Rádla, který vstupuje v kovbojském klobouku a žvíká, takže se potom musel vysvětlit, on sám jako postava musel vysvětlit, proč žvíká, proč má žvíkačku, takový ten atribut toho amerického způsobu života. Zastrč břicho! Slyšíš, břicho zastrč! Dej mi pokoj! A vyplně tu švejkačku! Když se smím kouřit, tak mě nechá aspoň žvejkat. Nakonec nám na ty schvalovačce řekli dobře, nedostanete ale žádný ateliér, nedostanete žádnou techniku a v tom zápisu do dneška se může najít věta, co si seženete, to budete mít. Ono by se to bývalo muselo odložit o rok, protože vlastně všechny ateliéry tady na Barrandově byly obsazeny, takže Zdeněk tenkrát prohlásil hrdě, natočím si to doma celý. To ale Zdeněk troška ještě netušil, co ho čeká. Scénář byl schválený na začátku léta a prakticky během několika dní bylo nutné začít točit. Vypadalo to, že sázku prohraje hned na začátku. Ateliéry nebyly, navíc v létě se každoročně natáčelo nejvíce filmů, takže do Hoštic odjelo s režisérem něco málo přes 10 členů štábu, místo obvyklých 30 až 40. Aby toho nebylo málo, díky nedostatku osvětlovací techniky se první 2 týdny prakticky nedalo točit v interiérech. Horší startovní pozici si snad ani nemohl představit. Když jsem do těch Hoštic odjížděl a se Zdenkem jsme mluvili o tom, jak to bude, a on říkal, obsadím tam místní a to, tak jsem trochu z toho měl děs. O nějakém karavanu nebo o nějakém mikabusu nebo o nějakém takovém zázemí jsme si mohli nechat jenom zdát, takže maskéra byla v prvním patře hasičské zbrojnice. Vodu jsme si táhli v kýbli, ale mělo to atmosféru takovou, která se už dneska na filmu nevidí. Naštěstí získal režisér na svou stranu silného spojence. Místní babky, které ho znali odmala, se sice nejdřív styděli, ale když se začalo opravdu točit, nenechal ho z místních lidí na holičkách prakticky nikdo. Hlavními hvězdami filmu se tak staly dámy od 70 do 90 let, které nevěděli, co je kamera, kam se mají dívat, ale šli hrát, protože je o to poprosil Zdeněk od trošků. Důchod těch babiček byl 380-400 korun měsíčně. A my jsme jí dávali 100-120 korun denně. Tak za ty peníze ty babky běhaly po vsi, ani nohy neměly. No je to pravda, já bych vám to neřekla. Je to pravda. Vy to nevíte. Jeho táta je velký zvíře na kraji. Byl to pokus. Houby na kraji. Pirátma říkala, že je to až na ministerstvu. To vlastně nebylo natáčení, to byl takový letní pionýrský tábor. Vždycky byla pauza, tak oni řekli, já jdu dělat vdolečky, mám zaděláno, takže jestli je 20 minut, tak já pak přinesu vdoleček nebo něco takového. Do toho šla celá ves, nežít na pole, jo, tak radši šli tadyhle filmovat, takže vždycky museli počkat třeba až filmaři odjedou a teprve šli potom pracovat. Pro nás zvukaře je natáčení takovýchto filmů trošku obtížnější, protože my se musíme snažit o to, aby ten kontaktní zvuk, který jsme snímali na place, zůstal zachován, to znamená, aby byl originálem. Ono to bylo ještě obtížnější taky proto, že ty babky, které tam mluvily, tak ještě neřekli tu svoji repliku a už to někdy i komentovali, ten svůj výkon. S nima se prostě nedá udělat posynchron, to nejde, oni to neumějí prostě. Ale byla jediná Rýnka, která se jmenovala Keliška v tom filmu a ta ty posynchrony zvládla úžasně. Jo, když já na to prd vidím, já jsem si rozsedla brejle. A kdy pak to máte? To se teta, od soboty za týden. No jo, když má už to ťuká na pupek. To je sranda, ne? Jo. To ano. No jo, už
krásná, čeho je diviznajem? Dovolte, abych vám představil největší herečku v Hošticích, a to je paní Pilátová, která hrála Konopnici. To víte, že nás to překvapilo v Hosticích a filmovat. Holkama našema, to je jakoby, chodili do školy, ne, no tak to bylo všechno tak po sousedsku. Když se to Zděnkovi nelíbilo, tak nás opravil, no. Pan režisér si nás vybírá takový hezký děvčata. Jsme vždycky museli večer si uvařit a ráno na place. Buď jako dojičky, nebo jako na svatbě. Když nás honil právě do toho kopce s kýblema, to bylo nejhorší. Ružičkovou vozili, ale nás nevozil nikdo, my jsme museli po svých lítat. Nepošlete ty jahody? Oči, kocol, pelinář, dobrý, jedu. Kamera, no, akce. Co vole? Páni, já se na to... Jen to řekněte. Dám to radši k Němcům. Štáb si své vesnické hvězdy také patřičně hýčkal. Kaskadéři a dabléři je zastupovali v situacích, kdyby se mohli zranit a ohrozit natáčení. A to přesto, že některým babkám se filmování zalíbilo natolik, že byly ochotné udělat prakticky cokoliv. Když jsme točili tu scénu, kterou si jistě každý divák pamatuje, jak babička jede přes náves v posteli, tak to samozřejmě nebyla žádná legrace, ale nakonec se podařilo vymyslet, že v té posteli byl vlastně úkryt pro jednoho člověka, který provázky ovládal prostě kolečka, který byly taky skovaný a mohl tu postel vlastně řídit. Takže se nemohlo nic stát, že by třeba babička narazila do něčeho. Scéna, když Cecilka píská na píšťalu a báby letí na faru, tak jsem říkal, pane bože, dej jim sílu, ať poběhnu aspoň pár metrů. Postavil jsem si je na značky, no a když jsem pojedeme rovnou na ostro, nebudeme to zkoušet, aby se neunavili, jedem, běžíme, babky letěly, jak se za nima prášilo, ta bárku dokonce hůl zahodila, letěla na faru a její dcera, která tady na to koukala, říkala, maminko, vy běžíte, to není možný. A ona říká, i kouš tomu ty nerozumíte kvůli filmu. Paní Štěpánková, věřte! Po dokončení filmu Slunce, seno, jahody se strhla doslova smršť. Od moci pánů se Zdeněk Troška dozvěděl, že urazil prakticky každého, koho urazit mohl. Socialistický dnešek, vesnici, zemědělce i důchodce. Následky na sebe nenechali dlouho čekat. Komedie nesměla mít oficiální premiéru. V Praze se hrála v jediném kině a propagaci měla téměř nulovou. Nepomohl ani obrovský ohlas u diváků. Zdeněk Troška poté natočil 2 jiné filmy. Jedním z nich byla veleúspěšná pohádka o princezně Jasněnce. A tak se mohlo zdát, že se do Hoštic s kamerou už nevrátí. Přijela jsem až v autě a schránila si je po něm. A i fotku mu tady nechala. Dej mi pokoj, prosím tě. Na to řekni něco. Co by mě říkal, co mě? Tobě by muži měl dát pořádněnou předsluhu. Do toho bylo málo, nejdřív furt s Milunou a teď furt tohle z toho. Po 5 letech jsem byl zastaven panem ředitelem, aby natočil nějakou komedii, třeba pokračování Slunce, seno. Tak říká, no, aby mě to zase půlku vystříháte jako minule. Ne, nic se stříhat nebude, je perestrojka a opravdu musím říct, že z filmu Slunce, seno a Párpacek se nevystřihla ani minuta, ani okýnko. Samozřejmě zase byla komplikace, to už je takový zákonitý u filmu, že vždycky se něco stane. Majitel domu, kde bydlela rodina Škopku, ten byl polorozbořený, protože si zrovna na tu dobu vyjednal nějakou adaptaci a řada věcí najednou byly různě všude možně na půdě u sousedů, takže se to těžko dávalo dohromady. A to vám řeknu, že není nic proti 3. dílu, protože tam už jsme vůbec nemohli točit vevnitř. Celý ten vnitřek toho stavení byl vymlácený, takže ten byt Škopkový jsme museli postavit jako kulisu v JZD pod přístřeškem pro traktory. Ježiši Kriste, samice s tvrdým I. No nesnad? No zkus tam se s někým, uvidíš, to ještě blbější. Samíc, 5 samíc. Ale herci žili a to bylo důležitý až na babičku v posteli. V prvním díle to byla paní Erna Červená, ta zemřela asi po 2 letech po natočení tohoto filmu. A když jsme po 5 letech točili Slunce, seno a Párpacek, tak jsem si do role babičky v posteli obsadil Valerii Kaplanovou. Ta už přesně věděla, o co kráčí, proto přišla na kamerové zkoušky bez zubů, se šátkem na hlavě rozdrbaná a byla úžasná, opravdu neuvěřitelný elán, neuvěřitelnou energii, kterou čerpala jenom z toho, že pořád kouřila cigarety a popíjela 20 dcerů. Radostně. No takhle. To je sranda. A hezky uděláte, když uděláte jako přilad, Kritika tehdy o těch filmech psala, že to je urážka venkovského člověka. A my jsme se naopak setkali s tím, že ty lidi, když ten film viděli, říkali, jo, to je přesně ono, no táto, podívej se, takhle mluvíme, jo. A nikdo uražený nebyl, prostě ty lidi se tam poznali a říkali, no tak takhle my v podstatě žijeme. To je náš Vence, rozumíš?
Je to opravdu kádr, ten spraví ledničku, auťák, no na co si vzpomeneš, ten už byl 2krát v novinách. Václav. Pro cizí jenom Václav. Já jsem se k tomu dostal úplně náhodou. Ve Strakonicích, což je od Hoštic vlastně za Humny, se objevil v novinách inzerát, pozvání na konkurs. Přišel jsem, zúčastnil se s partou kamarádů, jsme tam šli, takhle to dopadlo, no. To víte, bylo mi 22 let, mladý kluk. Doktora, to já bych si stejně nikdy nevzala. Neser mě, Blaženo! Takhle, nákupy za 100 000, 3krát posíláme oznámení, že se nevemete. Já ti seženu doktora. A ty řekneš, že si ho nevemeš. Toho si vemeš, jakože já se jmenuji já, to ti přísahám. Jsem šla vlastně na konkurs na film Zdeňkův bota jménem Melichár. Chodila jsem na Gimpl do 1. ročníku. Bylo to vlastně o dětech z 9letky, tak jsem asi už vypadala starší, ale Zdeněk si mě tenkrát už vlastně zaškatulkoval do roli té Blaženy. Ještě vám řeknu, co jsem měla předvíst. Prostitutku z Václavského náměstí. Šlo by to náramně. To víte, dneska už to tady vypadá jinak, jak tenkrát. My jsme chodili do práce normálně, no. Jsme museli odběhnout jenom. Jsi zažovat, jo? Ne. Ale to je další záběr, uděláme ještě tohleto, taky si tam stoupněte. Uděláme tohleto, pojďme. Vykrucovat, hezky. Jako na vodní přehlídce. Tancujeme, ramena, prsa. Do natáčení se postupně zapojila prakticky celá vesnice, od nejmladších po nejstarší. Došlo to tak daleko, že předseda JZD se přišel s filmaři dohodnout, které dámy budou filmovat dopoledne a které odpoledne, aby měl v družstvu vůbec kdo dělat. Tím, že jsou Hoštice režisérová rodná ves, zahráli si ve filmech kromě všemožných tetiček i oba jeho rodiče. Měla přijet z Prahy nějaká paní, která měla hrát paní doktorovou, no a nepřijela, jenže to měli rozdělaný, tak Zdeněk mě říkal, musíš to zahrát za ní. Já jsem povídala, já to neumím, a páhle nic, vystoupíš z auta, půjdeš k Heleně, podáš jí ruku a řekneš dobrý den. To bude všecko. Dovolte, abych vám představil, to je konopník filmový alias Václav Troška, můj tatínek. No největší obavu, to bylo snadný. Zelený růžičky, protože s tou se prát, no to je hrozné. To má 2 metráky a já takový sízlý. Já jsem říkal Heleně, nesmíš mě moc strašně, abys mě nezabila. Doufám si říct, že pro Helenu Růžičkovou to byla její životní role. Vlastně taková největší poklona byla, když na besedě po premiéře vstal jeden z diváků a říkal, soudružko Růžičková, proč se stydíte za to, že jste venkovanka? A říkal, já jsem se narodila v Praze, já nejsem venkovanka. A nepovídejte, když vy tam šlápnete do toho hovna a otřete si tu nohu, to by žádná Pražanta nedokázala. Takový slova. Bože, nic jsem neslyšel. Tak tady na tom plácku se natáčela ta svatební rvačka. Bylo strašlivý vedro, 2 lidi nám tady omdleli, ale jinak to fungovalo úplně skvěle. Lidi pracovali, rvali se opravdu jako o život, roztrhali na sobě šaty, sakan na cimpr-campr. My jsme si vymysleli, tehdy byla novinka, takzvaný steadicam. To je prostě kamera na takovým speciálním zařízení a dá se s tím chodit a má to plynulý pohyb. Takže jsme to celý točili s tímhle steadicamem ve velmi dlouhých záběrech. V tom horku, aby nebyly vidět otisky prstů na tváři, tak jsme museli ledovat. Ledovalo se trošku, pravda, ale bylo to třeba na záběr, to se jednou to není divadlo, že jo, ta kamera, tam se všechno prostě. Já jsem pozbuzoval Jarku, vždycky jsem říkal, podepsal jsem smlouvu, podepsal tak by. No a jak se říká ve filmu? Sedla panečku. Nahota, to byl teda oříšek. Ty ukázky do pornofilmu v 2. dílu, ty jsme natáčeli jako všechny ukázky tady v Hošticích. Bohužel mě nepřijeli 2 profesionálky objednané z Prahy a tak jsem musel požádat zdejší 2 děvčata hoštický, jestli by byli tak hodní a nezhostili se této nezvyklé role. A protože obě dámy nenapadlo nic lepšího, než se tím pochlubit ve vedlejší vesnici na diskotéce, tak potom Zdeněk troška musel vysvětlovat na veřejné bezpečnosti, co to tam
točil za orgie. A když jsme natáčeli třetí film a na nudistické pláži, tak sami dobře víte, že nudistická pláž bez naháčů v podstatě nejde. Jednu dívku za 500 do naha úplně. Nahoře to je za 200, to je 100, 200, ostatní je za 300, celkem 500. Musíme prodávat. Tržní hospodářství jde to. Tak. V tom prvním díle, to jsem se samozřejmě styděla, to víte, 16letá holka, ale v tom druhém díle to už jsem sama Zdenkovi navrhla, že by vypadalo moc pěkně, kdybych měla tu sukni, tu spodničku svatební a k ní prsa venku. Podívejte se, kluci, teď tady bylo Mnoho lidí se mě ptá, co to je za filmy o svatých, které pan farář promítá bábám na faře. A když jsem jim řekl, že všechny ty ukázky jsme si natočili sami, tak mě vůbec nechtějí věřit. Nekecam, pojďte se podívat. Umočení svatého Šebastiána, kousek za Hošticemi a v Češicích na tomto krásném místě. A ty jste byli lučišníci a císařský dvůr, to byli mý kamarádi, kamarádky, traktoristi z místního JZD. Šalba a klám velebnosti. Obbedisci al tuo signore, tira, tira. Střílej, střílej. La tua volontà Do tvé ora. vůle teď svěřuji svou duši. Au. Mohlo by se zdát, že třetí díl natáčený až po sametové revoluci vznikal hladce. To je ale omyl. Předmětem sporu byly pro změnu peníze. Hrozila dokonce varianta, že místo cesty do Itálie budou družstevníci jen vzpomínat nad pohlednicemi. Italské interiéry se podařilo natočit v Praze a Strakonicích. Zdeněk Troška se ale dostal obloukem pomyslně opět na začátek svých vesnických peripetií. Do jednoho autobusu, který do Itálie nakonec vyjel na exteriéry, se totiž vešla jen ta nejpotřebnější část štábu a herců. Vůbec jsme neměli pracovní povolení a nezbylo nic jiného než členům Ypsilonky, Kaiser, Lábus, Krečmerová a další, aby vystoupili na hranicích autobusu a italským celníkům sehráli takovou komedii, kteří tam zůstali s otevřenou pustou stát v podstatě až do rána. Takže jsme se dostali do Itálie, samozřejmě Kryšová zlobila. Ve Vatikánu si usmyslela, že půjde zamávat papeži, ztratila se nám, to by bylo hrozný. Stejně tak nevlezla do moře, protože se bála, že tam chytne nějaký AIDS. No a největší gól byl, když pochopitelně snědla nakrájenou chobotnici v paele, v risotu, a když to zjistila, tak si ji udělalo opravdu, řeknu to velice mírně, nedobře, no a to byl pro mě vrchol natáčení. A velebnosti dublejt. I když se tomu nechce věřit, ještě na jaře roku 1990 jeden z těch, kteří posuzovali scénář Slunce, seno, erotika, na jeho obal rezolutně napsal: doporučuji přeobsadit roli faráře. Zdeněk Troška to naštěstí neudělal. Pan Kopřiva byl podle mě výborný komediant. Možná, že někde toho je až trochu moc, ale myslím, že se z toho úkolu zhostil dobře. Ještě ne. A utrhne záclonu, spadle mu konzole na hlavě. To je to tam jen tak. Ne, bože, prosím tě, ještě ne. Tak Cecilka na platku si. Je to takhle dobrý velebnosti? Co říkáte? Co pak? Bože, prosím tě, ještě ne. Pro Krista pána, co je vám? Kde jste to sebrala? Tak jsme se stali i my slavnejma, tady celá ves. To bylo pozdvižení tady potom. Ten celý 3 neděle prováděla 11 autobusů denně. Já už jsem se pak schovávala před lidma. Byli tady z Holandska, ze Švýcarska, i z Ameriky tu byli. Autobusama, vlakama, na kolách, na motorkách, prostě blázinec. Museli jsme tady vyrobit takovýhle příkop, protože lidi nám lezli po schůdkách až na komín, aby se mohli podívat na ty dvorky, kde se to natáčelo, a tomu se teda člověk musí už jenom smát. 20 let, poslední Vánoce, to všechno známe, ukaďte ruku, co máte potom většinou. Nerozčulujte mě, maminko, nerozčulujte mě. Prosím tě, nechybej. Šéf, jako když vraždí bejka. To víš, že jo, má něco pod peřinou. Prosím tě, má tam bez tak hovno. Má ho tam. Ne, má tam hovno. Na mou duši. Sečteno a podtrženo, i přes nepřízeň mocných vznikly 3 české filmy, které v popularitě zřejmě dodnes nikdo nepřekonal. Slunce, seno a pár facek vidělo za prvního půl roku od premiéry 4,5 milionu diváků, což nemá v naší kinematografii obdoby. Každý Čech zná hoštickou trilogii skoro nazpaměť a když ji jakákoliv televize nasadí už po XT do vysílání, má předem zaručenou sledovanost, o které se některým zahraničním velkofilmům ani nesní. Dá se tedy říci, že Zdeněk Troška nesnadnou sázku o natočení komedie, která pobaví každého, více než vyhrál. Za úspěchem těch filmů stojí asi především to, že